soudní znalců z oboru psychiatrie i o tom detailněji ve zprávách. Odpoledne na jedničce česká kriminálka o nevěře a lidské chamtivosti s Jiřím Adamínou a Sláškou Podínovou v hlavních rolích. Svědectví. 17 hodin. Armádní generály ani šílené vědce nikdy nepodceňujte, zvlášť pokud nemají co ztratit. Slavná bláznivá komedie Václava Horlíčka, Pane, vy jste vdova, ve 21.15. Vždycky se najde dostatek dobrých důvodů, proč zůstat svobodný. Proč tedy většina z nás skončí před oltářem? Anglická komedie 4 svatby a jeden pohřeb, ve 22.55.